Ach jo. Tady máme ty ne, kora psíc. Tady potřebujeme. No, nevím. Já se podívám na Wiki, jestli se z toho nedělá náhodou nějaký dobrý elik nebo tak, bo. Víš, jak to musí k něčemu být. Kora psíc. Kaš. Aha, to máš k tomu, vole, aby si udělal nějaký bajam a tam budeš mít ty, také ty fialové houby. Fialové houby. Fialové houby. Ukáž toto, vole, Griezmana. Se podívám na Wiki na jednu věc. Ještě, kde je ten Erik, ty piče? Jo, tady. Jak se vždycky změní to pozadí, ne? Ze sekundy na sekundu, vole, z toho. Jako ten elik na regeneraci se celkem hodím, takže by mi nevadilo, kdyby to vyrostlo jako. To, když Už tu jsi? Už tu jsi? můžeš mít aj to, ten totem unicorna. Na? A z těch mimiků? Tady to napsané, že když spavneš mimika, tak ti nespadne žádná věc. Tak čemu to je, vole? Tu máš žalíky, vole. Hej. Podobná rýma. Jaj, pičo, jak dlouho trvá, než vyroste ta skorina kytka, vole? Ona roste jenom večer, mám taky ten pocit asi. Co jsi to hodil? No toto, dík. A ty máš Soul of Light nebo jak vole? No a mám jen tři. Já mám dvě totiž. Tak já tam ještě půjdu. Takže nám chybí jedna. Kamu však tu v truhle jsou druhé vole. Co? De Daybloom Seeds. Tak já to hodím vedle toho, ne? Nebo jak? No už tam je, vole. Takže máme jakoby dvoje ty, dvě kitky teď. A já si potřebuji zase koupit náboje, protože vole... Ale já mám, myslím, že někde v čest... To je, vole, v čestě to. Emblem na range damage, bo já jsem zabíjel toho. V pekle, to je melee, magic, summon. No, já mám dvakrát melee, víš? Pára něco to? Pára něco užitečného z toho? Z bossa, co je v pekle? Jo, hodně věcí. Tak můžeme jít na něj a můžeme dropnout ten emblem na dálku, pro mě. Ať dávám větší damage, ať je to rychlejší.
Je ale jenom teďka zkusím vázy. Ale je nemám panenku. Já mám. O! Jo, tu je v truhle, tak je vím už. Jsem portnu, vole. Easy. Tam je tady portíček. Tady spavnou duchy, vole. To je jenom jak ten, vole, koruptor, vole, v pekle. Jak to máš ty bloky, tak z nich vyleze taky ti červy, vole. Jako mám dost hap, jak jsem si šel. Tak jdem na to bossa, co je v pekle teda? Mhm. Dobrý, tak já jsem tebe portnu. Kdo jsi? Jo. Tak, čekej, vezmu... Mám parenku, mám. Co to je taková díra tady, vole? To hodil bombu, že? Kdo? Ty. No já ne, já jsem tady přišel, vole. Já jsem tu díru neudělal. A když ne ty, tak Danek. Všechno udělal Danek, vole. A tak jako já jsem to nebyl. Já nevím, proč by to měly být díra, vole. Jen tak, ty vole. Ty unicorn je dobrý. Jo no, to zase bude Danek mluvit, vole, jak ho nic nemá. Já se musím podívat do nastavení, kde skryju mapu, ukáž. Map controls. No a mě tu piču něco zabíjí. Že tady se nemůžeš pekla ani podívat na nic, vole. Lava, pozor! Já mám z toho hapek. Hej, a já mám takový štít, že když mám po 50% hapek, píče, tam je zase lava, vole. Když mám pod 50% hapek, to mám 25% méně damage. Jo. No ale já asi jsem mrtvý, bo uhořím. To je parky na mě. Jo, však jo. No tady... tady to boss se několikrát zabíjel? Mhm. Jo, že tam si viděl ty kostky, ne vole. No, házím jo. No já jsem to hodil a ty jsi to sebral. Jo. Piče. No tak to neházím, vole. Pičo. Ej, kde si to beru, mi říkaj. Pičo, vole. On by... Aha. To je tak otravné, co to je za demona, tady nějaký vylepšený úplně. A 1200 hapek. Mi dá za 200. To mi bude jako vylepšený ten demon, jo? A dropuje dobré věci, jo. Silver, ne, ty dropu. Mhm. Házím, jo? No, doma je to hoď, vole. Piče, to furt házím na tam toho, vole. Mám, konečně. Ale já nemám nic na dálku, vole. Já jsem si nevzal ten luk. Ale jako už je nějak v pohodě, ne ten boss na jednu. On mi bere za jedno. To piči! Ty co? Už je skoro mrtvý. Já tam s tím nožem do něj tam jebu, vole. Jo jo.
Ne! Ty vole! Ty jsi to neviděl? Ne, já teď já se nekoukám na cestu. Fucking noob. Ty nezabiju, a mě to spadne i mě. Však to spadne i tobě. Jo? Ale já nevím, jestli ho zabiju s tím nožíkem. S tím nožem ho nezabiju, já nemám u sebe luk třeba. Jo, tam je, vole, Batman, piče. Už to střílí. Piče, co ti sebral tolik, vole? Nevím, mám 4 HPčka. Jí skurvený červ. Já budu zabít ty malé ruce aspoň. Píčo za zlava, vole. Už mám 3000. Tisíc. Já jsem viděl, že jsi propadl. Jo, to je všechno. To je na to dobrého. Co na to dobré? Nic, tam není dobré. Da fuck, vole? Mě to nedalo k posteli, když jsem se portal zpátky. Mám Range Emblem. Jdeš jo? Počkej. Ukaž, co budu mít já? No já zase nemám místo, piče. A já mám, Ježíš Maria, já mám Summoner Emblem na miniony, víš, zase kokot. A tak chceš to na tu dálku, bo já už mám jeden. Jo, tak jo, bo já nemám žádný. A spadl mi tenhle star meč, obrovský, dívej. No, tak to je k hovnu. A jo? Mhm. To se nic nedělá? Ne. Jo, dík. Defense tam je, jo. A teď bych měl dát větší damage tím mini sharkem, tak by to měl jako rychleji. Tady si hodím. Jako nepadly z toho moc dobré věci teda. Ne, ale jako viděl jsem si dost goldu, vole. Je moc ne. Jo, 29 asi, pokud to je ono. Jako když ho zabiješ, ty dostaneš z něho peníze, jo. Já 30 goldů jsem dostal. Je už tma a my nemáme ten samovlajc. No, chybí nám jeden. Tak to zase rychle jdu. Chybí nám jeden, vole. Teď dám lens do té truhly dole. Tak. A my nemáme potion na regeneraci, že? Hm. To dáme, teďka. Až by to mohlo ruspit, čo, furt vypadá tak růže, vole. Party time's over! Co budem dělat? Nic. Living fire. Blok mi spadl z něho pár sad a já nevím, co to je. Ukaž? Aha, to je... Hej, počkej, ale počkej. Dekorace. Když půjdeme... Ty jsi říkal, že když jde nějaká příšera v tom biomu, tam z něho padají ty věci, ne? Jako ty lighty. Hmm. A tak když tam uděláme ty sochy? Ne, tak můžeš to zkusit. No, mám jednou už, tak druhou. Mhm. Tak dej mi to a to udělám. No, mě to nemuseli pičo furt zabíjet. Udělal jsem tu dekoraci tady dolů. Potom to můžeš, když tak se podívat. Podívej se! Oh. Tyjo, tam úplně kregal jsem toto. Mmm. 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 Mmm.
No, jdem. Jo, jdem. Že tady tu ne, jako zajímají NPCčka, vole. Ty jsi propadl? Jo, aha, už jsi propadl zpátky, jsem. Vole. Já jsem viděl, že jsi propadl, vole. Ty jsi debil, ti na pivo. You já to spadnu hned tady, ne? No ale on půjde po tě, no tak můžeš. Hodím si eliky, slaninu. Házím. Mňam. Hodím tu toto. Oni se oddělí potom. Ale možná kdybychom šli třeba takhle, tak to je možná lepší. No tak pojď, tak střeď do toho dolů. Já střelím furt dolů jenom. Bo on ubírá víc, víš ten dole. Kterou jsem měl já, než ten laser. O, skoro ten laser, protože to můžeš zničit, když to střelíš. Ale kam mohla, ej, utíkej, neskakej, bo on kopíruje pohyby tvoje furt. Jo? On kopíruje pohyby. A musíš si tak, aby si slyšel ten skurvený zvuk jeho. Je však, jo. Však díš se kolik má, 20 tisíc už. Dělej impe, střílej pičo, on tam furt líce za mnou jako kot. Kde je ten dole pičo? On je vzadu, on teď má tu hubu. Jo. Vidíš, a já jsem měl to plameny, já jsem myslel, že pičo, on byl těžký jako kot, ale musíš se s ním otočit, on tě nepustí. Utíkej furt, utíkej. No, on mi dohnal. Otoč no, tak, to, bo už tam bude v tu plašinu. No tak musíš se na té plošině otočit právě. Pičo, mě ale nějak dohnat ten smrt. Proč si to kolem možná počet? Už jsem to otočil, vole. Tak si portnu tak tady rychle výhledu u ten nocky a portnu se na tebe. No tak honem. Jinou už je mrtvé. Jo, já vím. Zabil to. No tak ten je v pohodě, vole, co jsi měl ty? On pičo střípuje vedle, anebo nestíhá, vole. No ale potom až bude vylepší, tak střelí furt. A mě trefoval. A já ho nevidím na mapě teďka, jakoby na obrazovce, já mám obrazovce, mám malý monitor. Já ho vidím teď. Ty ho nevidíš? Ne. Teď jo. Já mám tež malý, ale já mám strašně široké, víš, jako do boku. Jo, dá ne. Střílej! Ser na HPčka, střílej! Ale jako, no, pičo. Jak mám ten elixir, jak mi dávám méně damage, tak to je lepší, ale... Aha, já jsem to nedal. Ty jsi debil, jdi na pivo. Pičo, zrovna jsem si dával elixir, bo nám by zajímal. Kolik má? 4000. Já to musím otočit. Pomoc! Pičo! Já nevidím přes mapu, kurva. Už je ráno. Aha ne, tak není, co to bylo za bugu, vole. Už ješ, vole? No, já jsem ho zajebal, víš. Ti to ani nepotřebuju tady, vole. Takovou lamu, pičo, ty jsi neudělal, vole. Lol. Co, 30 goldu. A chybí nám jeden boss a zase ten skeletron, pičo, zase on, vole. No a to nedáme, vole. Žmet, vole. Zasaný žmet, pičo. Tak, ukáž. Co jsi dostal? Já jsem dostal mechanikl zase na ten vozíček, vole, a... Mm-hmm. Já jsem nedostal nic než Soul of Sight a Hellowit Bar. Mhm. A to Hellowit Bar už mám teďka nějakých 60, no taky ten pocit, takže bychom si mohli už udělat to brnění. Já to brnko nepotřebuju. Já si ho vemu asi. Bo to titanium, co mám, tak je lepší pro mě. Ty vole, to tady hoří, vole, co to tam dal? To je dekorace, vole. Vypadá divně. Ty vypadáš divně, ani rodiče to neřek, vole, co? Vypadá to divně. Ty vypadáš divně, vole. A dnes jsou site potřebuji k čemu?
Hovnu. Tak já nevím, třeba na krvtění? To je helvý dva rukas, jestli udělám z toho něco. Soul of sight, ukaž. Du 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 du. Du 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 du. Ty vole! Potřebujeme... Co to je toto za sračku, vole, toto? Tududu, tududu. Jako moc se z toho nekraftí, vole, jako upřímně. Ty pičo, tak to potřebuju hned. Mám. Děláš, vole. Víš, co budu mít, vole? Uvidíš. Ale potřebuji nějaký len, co jsem tady do truhly. Ukáž, jo, tu jsou. Takže potřebuju. Black lens, dvě lens, Halloween bar, solo sight. Hihihihihihi. Kolik potřebuju? 12.20. Kde se ženulo černé oko Blacklands? K čemu, vole? Aby jsem měl nějakou tu hulku, nebo co to je? Na to máš, myslím, že 0,5% šanci, asi. Jako fakt? Mhm. Ale já už ji mám, víš? Jo? Mhm, děj se. Kde jsi? Mám tady ty dvě mrtky, mole. Co vy mrtky, jste se nějak obratili na je, ne, pičo? Kdy, ukaž? Už tady. Co? Jestli budu u ní utočit. Tak pičo. No. Tak jako, no. Ale myslím si, že to je na toho skeletrona jako dobré, vole. Pičo, proč to dáváš hlínu? Ty vole, promiň! Ty zmrde! Čem pičo dám hlínu, vole. Ty štětko vykurvená, vole. Jako s tím, ale s Mega Sharkem to bylo jako celkem rychle, no. Teďka se zase můžeme soustředit na tam toho. No, na tam toho a potom budeme se soustředit na planteru jako mrtky, potom budeme na golema jako píče, A potom přijde, vole, fáze Moonlord. A tohle nedáme vůbec. Hej, kamo, ale tam musí být někde třeba, ne, na nějaké wiki, nějaké typy, jako, jako bude... No, jako by jsem udělal znakem tak, že jsme vždycky tam dělali teleport. Jack it up.